svědomí a zbláznil se. To jo, jsem blázen. Blázen do tebe, Susi. Kruci, moc mě to mrzí, Melody. Hned to spravím. Chce jen mě. Odlákám ji a Dippers Mabel tě tu ochrání. Je to jediná možnost. Susi, jsou to děti. Jediná možnost. Tady jsem, Dippali. Stoj! Na tři se rozdělíme. Raz, dva. Otvar příšero. Dej mu zaťáku do něj! Odkládejte boty. Dám si tvý oči jako oblohu na pizzu. Výhra. Jseš obklíčení, Susi. Odsud neutečeš. Prosím, nech mý kamarády jít. Udělám, co budeš chtít, slibuju. Vzpomínám si, jak mi někdo dokola sliboval, že bude můj přítel. Přemýšlej trochu. Živé dívky jsou nepředvídatelné. Posuzují tě. To si myslíš vážně, že tě Melody vezme po tomhle příšerném rande na milost? Můžu ti stáhnout mozek k sobě do hry a potom už spolu budeme navěky. Nech mě. No tak Susi, minut mě, abych tě taky vymazala. Tak co na to říkáš? Říkám, hra skončena, Kifany.